Jsem slyšel, že řádí ptačí chřipka, takže musím svou slepičku ochránit. Takže pro jistotu jí dám pěkně kulíšek. Jo. Hej, teploměr pod křídlo. A krásně musím zakrýt, aby jí nebyla zima. Tak, pokud chráníte i svoje slepice před zimou a aby nemohli chytit ptačí chřipku, tak dejte like, odběr, případně komentář. Tak ahoj. Smrkáš? Smrkáš? Vysmrkej se ti povídám. Smrkej. Smrkej. Přich. Smrkej. Smrkej. Je mi zima. Je mi zima.